Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou F3 a nyní se pouštíme už do čtvrtého cvičení, které zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, opravdu? Dobře, vyřešte a vraťte se. Řešení určitě porovnáme. Dejte se do práce! Tak vy máte hotovo. Já se do práce pouštím. No a nejdříve musím co? Přečíst si zadání, jinak bych nevěděl, co mám dělat. Nakresli velrybu. Tak tím mi dávají teda verlibu. Dobře, pustím se do toho. Verliba žije v moři. Tak tady, takhle bude mořská hladina. Tak. Verliba. Velká ryba, tady ještě takhle ploutev. takhle, tak verliba očičko, tady se na nás zubí a verlibě se takhle kreslí ještě ten její vodotrysk. Tak, a aby jsme zdůraznili, že to je v moři. Tak sem přidám pár vanek. Dobrý, hele, tohle není úplně špatný. Myslím, že jednoduše jsem nakreslil docela pěknou verlibu. Dneska bych se pochválil. Tak co vy vám se taky povedla. Já mám moc velkou radost ze své verliby.